7 let od začátku vyšetřování a 4 dny do prezidentských voleb padl rozsudek v kauze Čapí hnízdo. Pražský městský soud nepravomocně osvobodil jak Andreje Babiše, tak Janu Naďovou. O jak překvapivý závěr jde a hlavně jak zahýbe volebními preferencemi, začíná Epicentrum dnes živě s Markétou Wolfovou. Vítejte. Ve spojení jsme s ředitelem Ústavu nezávislé žurnalistiky Ondřejem Neumannem. Dobrý den. Dobrý den. Překvapil vás dnešní rozsudek nad Janou Naďovou a Andrejem Babišem? Tak většinový názor, minimálně mezi novináři a myslím, že i mezi politiky, byl, že Andrej Babiš se dopustil něčeho nekalého, takže přiznám se, že já jsem očekával, že rozsudek bude znít trošku jinak než jako zpraštěn. Co samotný Andrej Babiš počítal podle vás s tímto závěrem soudu, nebo je možná taky sám překvapený? Já mu samozřejmě do hlavy nevidím, ale soudě podle toho, jak se choval minimálně v posledních dnech při soudním jednání, jak se to stále snažili natahovat jeho obhájci, jak furt chtěl nové a nové procesní úkony, navrhoval jak on, tak i oni, jak do jisté míry podráždění reagoval na některé rozhodnutí soudce, takže já si myslím, že to musí být, nebo soudím z tohoto, že i pro něj to je překvapení a bez pochyby velmi milé překvapení pro něj. Ptám se i proto, že po závěrečné řeči státního zástupce Jaroslava Šarocha se poměrně hodně počítalo s tím, že ať už trest bude jakýkoliv, padne rozsudek vinen. Co tedy vnímáte jako ten rozhodující okamžik, který vedl právě k danému závěru soudu? Já bych tady ještě počkal, jo, protože sice známe ústní odůvodnění rozsudku z pana soudce Šota, ale neznáme ještě, jak se k tomu postaví, nebo já to v tuto chvíli neznám, jak se k tomu postaví státní zástupce Šaroch, jak on odůvodní své případné odvolání a podobně. Jo. Takže tohle je podle mě velmi subtilní právní problém a já nejsem rozhodně odborník na trestní právo nebo na právo Evropské unie nebo na tyto majetkové nebo potenciální majetkové trestné činy, takže do tohohle bych se určitě nerad pouštěl. Nicméně ty základní věci tam byly asi zřejmé. Malý velký podnik, to je to jedno, jak se na to pohlíželo na farmu Čapí hnízdo. Dalším klíčovým bodem, zda Čapí hnízdo bylo vyňato z majetku Agrofertu ještě předtím, než začala paní Nagyová pracovat na té dotaci, nebo než byl ten dotační titul vyhlášen. A tohle jsou, myslím, ty věci, na kterých se to lámalo. Aspoň tak, jak jsem pochopil v tuto chvíli verdikt a odůvodnění pana soudce. Vy počítáte s tím, že se státní zástupce odvolá? Tak je to samozřejmě opět, do hlavy mu nevidím, ale myslím si, že je to logické, jestliže je přesvědčen o vině, jestliže to dotáhnul až k závěrečné řeči, kde něco navrhoval, tak za mě by to bylo logické, ale zase opět možná argumentace soudce bude taková, že státní zastupitelství nebo státní zástupce si to vyhodnotí, jakože je to bez šance, tady nelze předjímat. Vy už jste zmínil jakousi podrážděnost Andreje Babiše. Každopádně, jak na vás po celou dobu toho probíhajícího soudu působil? Tak působil na mě jako Andrej Babiš, takže provázelo to jeho jednání, provázely veškeré věci, na které jsme vlastně dlouhodobě zvyklí. Ukřivděnost, jistá až uječenost, výkřiky nesmyslné, škodící demokratické kultuře v České republice, škodící konec konců k posledním důsledku i Andreji Babišovi. Takže, jak říkám, působil na mě jako Andrej Babiš se vším negativním, co to v sobě obnáší. Co konkrétně jeho závěrečná řeč, která byla poměrně vyčerpávající, myslíte, že i ona mohla ovlivnit právě ten rozsudek? To já si nemyslím. Vzhledem k tomu, že v podstatě soudce Šoto ani nenechal přepisovat, nebo požádal, aby se to ani nemuselo přepisovat, pro zjevnou nesrozumitelnost i jazyka, který byl použit, takže nepředpokládám, že tohle by nechali obhájci Andreje Babiše, nebo jeho obhájci, že by toto nechal na samotném Andreji Babišovi. Já si myslím, že tu argumentaci prováděl on a prováděl ji průběžně. Nikdy bych tady nestál, pokud bych nevstoupil do politiky, řekl při právě závěrečné řeči Andrej Babiš. Dá se s těmito slovy, obzvlášť po dnešním rozhodnutí soudu, souhlasit? Já si myslím, tady bych rozlišil dvě věci.
rozlišil bych jednu věc, jestli by stál před soudem Andrej Babiš, kdyby nestoupil do politiky, a tady bych to viděl tak, že asi nestál, protože když si to vezmete, zájem o Andreje Babiše, zájem mediální byl způsoben právě jeho vstupem do politiky. A kauza Čapí hnízdo byla do značné míry nasvícena, jestli si dobře vzpomínám, v dokumentu, kde Andrej Babiš se chlubil svým nejúspěšnějším životním projektem, jak označil Čapí hnízdo. Takže v tomto smyslu to s jeho vstupem do politiky souvisí, jo? Protože upozornil na Čapí hnízdo, upozornil na to, že je to pravděpodobně s tím vlastně trochu jinak, než jak bylo deklarováno. Jo? Jiná věc je, a to se Andrej Babiš po celou dobu procesu a jeho věrní snažili podsouvat, že je to politický proces, což je jeho termín, který použil, a já si myslím, že velmi nešťastný a nešťastně ho použil. A v tomto by nevidím, že by Andrej Babiš byl stíhán nebo popotahován kvůli tomu, že je v politice, že by to byla jakákoliv mstá snaha odklidit ho z politiky a podobně. Jo? Takže jestli jsem to říkal srozumitelně, myslím si, že to, že vstoupil do politiky, přispělo k zájmu médií v první fázi a pak i k zájmu, pak v dalších fázích zájmu orgánů činných v trestním řízení i justice. A takže to je ta jedna věc. A druhá věc je, nesouvisí to s tím, že on byl u moci a že tam nějaké temné síly v justici nebo v politice se ho snažili dostat pryč, když si vezmete, že po celou tu dobu on byl tím mocným hráčem politickým, nikoli tehdejší opozice. Jo? Byl ministr financí, první místopředseda vlády, pak byl předsedou vlády, skvělé vztahy na Hradě, rezorty měl pod palcem, takže za mě doufám, že jsem to vysvětlil srozumitelně. Během soudu často zaznívalo ze strany Babišovy obhajoby zpochybňování svědectví jeho syna Andreje Babiše juniora. Expremiér při své závěrečné řeči dokonce přidal, že je využívaný médií a politiky vládnoucí pětikoalice. Je pravda, že jeho příběh je velmi zajímavou částí celé kauzy. Vnímal jste někdy důvod jeho svědectví považovat jeho svědectví za nevěrohodná? Tam asi zlomilo se to ve mně definitivně znaleckým posudkem, který si vyžádali konec konců i obhájci, nebo si ho vyžádali obhájci Andreje Babiše a samotný Andrej Babiš, kdy kapacity lékařské konstatovali, že Andrej Babiš je schopen výsledku, že chápe a že v tuto chvíli je léčen kvalitně a není žádný problém, aby mohl svědčit. To, že Andrej Babiš mladší měl v minulosti psychické problémy a pravděpodobně se i nějaký čas vyhýbal medikaci, takže jisté pochybnosti to sebou vnášelo, nicméně nemám sebe menší důvod nevěřit soudním znalcům a konec konců i proto podle mě soudce Šot souhlasil s jejich přizváním, aby i v tomto punktu bylo zcela jasno. Pár hodin po vyhlášení rozsudku následovala tisková konference Andreje Babiše. Zazněly tam pro vás jakékoliv překvapivé informace? V podstatě nic překvapivého, opět jako klasický Andrej Babiš s tím vším, že tak jako se omluvil, neomluvil za to, že používal slova politický proces, ale jako věřit Andreji Babišovi jakoukoliv omluvu, to by bylo asi velmi naivní, takže já si myslím, že teď on se to snažil a proto si ji konec konců svolal, ukazuje to i, jak jste se ptala na začátku, jestli pro něj, pro samotného je to překvapení. I tohle ukazuje na jistou míru improvizace. Myslím si, že jeho štáb, volební štáb, marketingový štáb začali hodně rychle řešit, jak tohle vytěžit pro první a možná i pro druhé kolo prezidentské volby. Jo. Takže tady už zase nabíhá ta mašinérie volební, jak z toho vytřískat co nejvíc. A asi tam někdo jako řekl, tak jako tady za to se omluv, takže on to tak jakoby učinil, aby to tak vypadalo. Konec konců hraje se i o nějaké hlasy, jestliže ten soudní proces samozřejmě vypadalo by rozhodování lidí zcela, nebo některých lidí zcela jinak, kdyby soud řekl vinen, i když nepravomocně, stejně tak jako, že v tuto chvíli řekl nevinen, tak tady bych ještě upozornil, není to v tuto chvíli pravomocné, takže věci se můžou dít dál. Soudce Šot při naopak své konferenci zmínil, že je možné, že někteří svědci u svých svědectví nehovořili pravdu. Vnímáte to jako jakýsi příslib toho, že do budoucna ještě počítá s tím, že by se ten případ mohl vyvinout?
Já si myslím, že tohle soudce Šot nenaznačoval. Jo? Jako já si myslím, že on konstatoval, že podle jeho mínění někteří svědci lhali a měli by činit orgány činné v trestním řízení. Ale to se už nijak netýká samotné podstaty kauzy Čapí hnízdo Andreje Babiše nebo paní Nagyové. To se týká případného trestného činu křivého svědectví před soudem, což je na to jednoznačný paragraf a záleží samozřejmě teď na policii, státním zastupitelství, jak si to vyhodnotí a budou ve vztahu k těm konkrétním osobám konat. Jo? Ale nemyslím si, že by jejich možné lhaní, o kterém mluvil pan soudce, že by jakkoliv ovlivňovalo tento verdikt. A nebo že by cokoliv jako soudce Šot z toho jakoby dedukoval pro případné další jednání v nadřízené instanci. Vy jste sám říkal, že tým Andreje Babiše v prezidentské volbě se nyní bude snažit vašimi slovy vytřískat z tohoto rozsudku co možná co nejvíc. Jak tedy předpokládáte, že tohle rozhodnutí soudu ovlivnilo prezidentské volby nebo neovlivnilo? Já si myslím, že ovlivnilo, to bez pochyby, a tvrdit něco jiného by bylo naivní. Nemyslím si, že to zasáhlo tvrdé voličské jádro Andreje Babiše. Ty by mu pravděpodobně odpustili vše, včetně závažného trestného kriminálního činu směřujícího proti zdraví nebo životu. A stejně tak to neovlivnilo i zapřísáhlé odpůrce Andreje Babiše, lidi, kteří jsou přesvědčeni, že Andrej Babiš, jakožto jeden z nejbohatších lidí v republice, Andrej Babiš, jakožto magnát mediální, Andrej Babiš, jakožto majitel impéria, které je velmi závislé na státních a evropských dotacích, takže Andrej Babiš je systémovým rizikem pro naši demokracii. Takže myslím, že tyto dva vyhraněné tábory to na tuto podstatný vliv mít nebude. Nicméně existuje ještě velká spousta lidí, kteří do poslední chvíle nejsou rozhodnuti, koho budou volit, a bez pochyby tohle může být nějaký argument, který budou brát v potaz při svém rozhodování a může zafungovat takovýto klasický, hele, podívej mámo, podívej táto, tak na toho Babiše to nakonec přece jenom ušili. Takže tak, jak jsem říkal, budu se to snažit vytřískat. Ta legenda pojede zcela jednoznačně, i když on se omluvil za ty své slova o politickém procesu, stejně to budou naznačovat, stejně to bude furt polistopadový kartel, snaží se mě zbavit a nenechme si to líbit a podobné věci. Myslíte tedy, že ta část nerozhodnutých voličů, která by mohla jít právě za Andrejem Babišem, je třeba větší, než ta, která by mohla jít za tou další preferovanou dvojicí Danuše Nerudová a Petr Pavel? Já si myslím, že už ze samotného principu toho, o čem se bavíme, nerozhodnutý volič, tak ty voliči jsou podle mě nerozhodnutí i po dnešku. Jo? A spousta z nich se rozhodne až poslední den před volbou. Poslední telefonátem s kamarádem, s kamarádkou. Samozřejmě ještě taky nevíme, jestli se na někoho něco vytáhne nebo nevytáhne v poslední chvíli. Já jsem se snažil říct, že to, že i když prvoinstančně, i když nepravomocně zatím Andrej Babiš byl shledán nevinným, může pro některé lidi znamenat nějaký bod v jejich uvažování, asi plusový ve vztahu k Andreji Babišovi, ale posuzovat, jak velká část je spíš ochotna se přiklonit k jiným kandidátům nebo k Andreji Babišovi, to bych si netroufal. To nedokážu říct, myslím, že tohle nedokážu říct ani autoři těch průzkumů. Načasování rozsudku zhodnotil v našem pořadu minulý týden politolog Lukáš Valeš jako nešťastné vzhledem k blížící se volbě prezidenta. Samozřejmě zmínil, že rozsudek měl být vynesen už dávno, a trochu nadneseně dodal, že když už jsme na něj mohli čekat takhle dlouho, nevadilo by s ním počkat až po prezidentských volbách. Vnímáte to stejně, nebo je naopak za vás dobře, že rozsudek známe ještě před prvním kolem volby? Já si myslím, že je dobře, že ho známe, a dokážu si dost dobře představit sebe menší argument, který by soud nebo soudce mohl mít proto, že by zohledňoval jakési volby. Jo? Jakoby soudy se rozhodují trošičku jinak. Nepochybně to soudce Šot vnímal, ale jeho rozhodování by to jakkoliv nemělo ovlivnit, nehledě na to, že protiargument je, volby byly v posledních letech každou chvíli, takže ono netrefit se do nějakých voleb. A zase je to opět takový to, co Andrej Babiš, jak asi predikoval, že to pro něj nedopadne úplně dobře, tak proto argumentoval tím, je to snaha ovlivnit volby, je to politický proces, ale jak říkám, jako načasování, tohle by tvrdil vlastně kdykoliv. Krátce před prvním kolem se rozhodl z volby odstoupit šéf odborář Josef Středula a ve volbě podpořil Danuši Nerudovou. Očekáváte, že tento zvrat jakkoliv zamíchá kartami?
Já bych to nenazýval zvrat, ani si nemyslím, že to bude zásadní zamíchání kartami. Nicméně jsou to jednotky procent, který můžou hrát pro některého z kandidátů a obecně se předpokládá, že když on deklaroval podporu Danuši Nerudové, takže tyto jednotky procent budou spíš směřovat k Andreji Babišovi. Je pravda, že právě Andrej Babiš právě při tiskové konferenci dal najevo jakési překvapení, že se rozhodl pan Středula podpořit právě Danuši Nerudovou. Je tohle překvapení tedy na místě? Já si pan Středula ještě nedávno říkal, že si myslí, že jeho voliči jsou spíš voliči Andreje Babiše než Danuše Nerudové. Takže pan Středula se rozhodl, jak se rozhodl, je to jeho výsostné právo, co tím on sledoval, zase záleží, nevidím mu do hlavy. Andrej Babiš řekl, že je to překvapivé, ale bez pochyby bude slibovat, že bude prezidentem všech a že se tady o ty lidi postará. Ale jak říkám, jestli se nepletu, pan Středula a tyto jednotky procent můžou rozhodnout o tom, kdo postoupí do druhého kola. Jestli Andrej Babiš, nebo Danuše Nerudová, nebo třeba generál Pavel. Jo? Jakoby tohle, v tomto smyslu to může být pomyslný jazyček na misce vah, který může to rozhodnout. Jak ještě závěrem hodnotíte formu, jakou k ohlášení vlastně zvolil pan Středula, tedy během debaty na České televizi? Bravo, tleskám, skvělý. Jo, jako za mě, kdy jindy, než přímém přenosu, myslím, že pan Středula si sám zhodnotil svoje šance, které nebyly valné a tak trošku jako přemýšlel nad svojí budoucností a tohle bylo jasný gesto, kterým říkal, sice teď odstupuju, ale rozhodně nekončím, budu tady a chci vypadat a řídím si svůj obraz. A to gesto bylo vesměs oceňované jako chlapácké, velkorysé a podobně, takže do budoucna si pan Středula udělal velké plus u odborníků, u voličů a obecně. To byl Ondřej Neumann, děkuji vám za vaše odpovědi. Moc děkuji za pozvání, hezký den. A to je pro dnešek z Epicentra všechno, nezapomeňte nás sledovat opět ve středu, na viděnou.